Startovat tým děvčat Slovenského klubu Jindřichův Hradec. Viola Válková, Terezie Kinterová, Karolina Šínková a Adéla Lepičová. Na dráze dvě jihlavský plavecký klub Axis. Tereza Duchoslavová, Anna Nestrojilová, Dominika Poláková a Tereza Horáková. Na trojce tým PE Logo FM Servis Trutno, tedy Lokomotiva Trutno, Klára Šimánová, Aneta Pechancová, Karolina Malíková a Martina Elhenická. Na čtyřce poplave tým Slavie VŠ Plzeň, Petra Laudová, Lucie Trinerová, Kristýna Štenderová a Veronika Tondrová. Na pětce domácí čtveřice KP Ostrava, Petra Gebalerová, Dominika Geršová, Zuzana Volovecká a Tereza Závadová. Na dráze 6 SC Plavecký areál Pardubice, Markéta Navrátilová, Adéla Babřinová, Kristýna Jiránková a Míša Navrátilová. Na sedmičce Kometa Brno, Barbora Janíčková, Hana Marcianová, Lucie Zubálíková a Alena Benešová. A na osmičce Plavecký klub Zlín, Lucka Sobotíková, Bára Zlobická, Jana Přibylová a Lucie Matošková. Děvčata, je to vaše. Závěrečná disciplína mistrovství České republiky družstev. Soutěží žen štafeta 4x svobodný způsob. Zhruba za necelé 4 minuty, nebo za 4 minuty. Favorizovaná Slavie VŠ Plzeň na dráze 4. Za Plzeň Petra Laudová, za Ostravu Petra Gebauerová, za Lokomotivu Trutno Klára Šimánová, Barbora Janíčková, za Kometu Brno. A Barbora Janíčková na sedmičce to pěkně natáhla. A bude předávat zřejmě jako první Haně Marcianové. Kometa Brno na prvním místě. Hana Marcianová jde do vody a teď je to tam srovnané. Trojka, čtyřka, pětka. Trutnov, VŠ Plzeň, Slavie VŠ Plzeň a KP z Ostrava. A také ještě Jihlava. Teď za Ostravu Dominika Geržová, za Plzeň Lucie Trinerová, za Trutnov Zkušená Aneta Pekancová, za Kometu Brno Hana Marcianová. Teď tam byla na obrátce Dominika Genžová na první pozici. A teď půjde do vody za Plzeň Kristýna Štenderová a za Ostravu Zuzana Volovecká, juniorské reprezentantky. Dominika Genžová 1,58,78. Zuzana Volovecká je teď ve vodě. Zazdění KP z Ostrava, Slavie VŠ Plzeň, Kometa Brno, Lokomotiva Trutnov.
A domů jdou finishmenky za Ostravu Tereza Závadová, za Plzeň Veronika Kondrová, za Krutnov Martina Elhenická, za Kometu Alena Benešová. A teď je to srovnané. Teď je to srovnané a je tam Tereza Závadová spolu s Veronikou Kondrovou. A boj o vítězství v této štafetě. Tereza Závadová je zkušenější, o 5 let starší a zkušenější než Veronika Kondrová, ale Veronika Kondrová to nezdává, teď je to tam stále srovnané, dobrý čas, špička pětka, dobrý čas. A velice vyrovnaný souboj mezi Terezou Závadovou, Veronikou Kondrovou o vítězství závěrečné štafety. Veronika Kondrová nebo Tereza Závadová? Veronika Kondrová nebo Tereza Závadová? Kdo tam bude na dohnatu? Tereza Závadová! 3:56.84 Slavie Věž Plzeň 3:57.20 a třetí Lokomotiva Trutnov 4:01.94 před Kometou Brno 4:02.46. Tak to byl nádherný souboj, nádherný závod. Nerozhodnutý do poslední chvíle a vítězství domácí děvčat KP z Ostrava. Body nemám.